Ahoj, a vítám vás všechny u nového videa. Dnes o sériové vražedkyni Černé vdově. Jejíž farmě se začalo přezdívat Hrad smrti, Zahrada smrti, a nebo také Džabelská farma. A brzy se dozvíte proč. Dnešní video máte ode mě jako takový sobotní bonus. Rozhodně samozřejmě nenahrazuje týdenní pravidelná videa, která teda se aspoň pokouším zpracovávat tak, aby pravidelná byla. Poté, co jsem vám vydala video o královně Alžbětě, tak jsem přemýšlela o tom, že vám takhle podobná historicky orientovaná videa tu a tam zpracuji, když tedy bude čas a vydám vám je jako takový sobotní bonusové video. Alžběta příliš velký úspěch ale neměla. A tak jsem se rozhodla, že do těchto historických témat pro začátek zahrnu především true crime, Chystám pro vás například Bátory, Jacka Rozparovače a tak podobně. Samozřejmě tedy netvrdím, že se v budoucnu nevrátím zase k jiným jemnějším, méně krvavým tématům. Ale tedy to bude samozřejmě záležet také na vás a na hlasovaních, které občas na Patreonu probíhají. Videa pravidelná nebudou, je to opravdu spíše podle mých časových možností. Tu a tam tedy něco vydám. Ředit vám je budu do playlistu Historická sobota, kdybyste se tedy někdy v budoucnu chtěli například k videům vrátit. Jinak díky, že jste si vybrali dneska ke sledování právě to dnešní video, těší mě to. děkuji vám taky moc za všechny vaše komentáře, všechny vaše teorie, které mi posíláte k případům. Moc si toho vážím a některé z nich jsou opravdu zajímavé. Teď už ale k dnešnímu případu, ve kterém se spolu vrátíme do 19. století. Náš příběh začíná roku 1859, kdy se v norském selbu narodila jistá Berinhill Polstodr Stoušet. Narodila se jako nejmladší z osmi dětí Kameníkovi, Pólovi, Patšenovi, Stušetovi a jeho ženě Berit. Početná rodina byla finančně závislá pouze a jenom na příjmu otce, Matka totiž byla v domácnosti, žila velice skromný a venkovský život na farmě. Bel spolu se sourozenci, i přesto tedy, že žili v chudobě, tak měli relativně normální dětství, avšak tedy vyplněné bylo opravdu těžkou operací, museli se starat o dobytek, dojít krávy, no a pomáhat zkrátka se vším, co bylo potřeba, takže kolem farmy si můžete představit hodně fyzicky náročnou práci z Bell, tak vyrostla velká a samostatná žena, která tedy zastala spoustu práce, na kterou byli určeni spíše muži. Dle všeho měla měřit více než 180 cm a vážit 90 kg a postupem let i více. Představit si tak můžete severskou robustní ženu, velmi silnou. Jeden ze svědků později vypověděl, že byla údajně sama schopna uzvednout piano. Traduje se, že když bylo Bel 18, byla v jiném stavu a na nějaké vesnické zábavě jednoho večera přepadl muž. No a Bel měla o miminko přijít. Nakolik je tady tento příběh, který tedy mezi lidmi koloval léta pravdivý, to bohužel nevíme. Bel se po této události měla změnit, že prý už po incidentu nebyla jako dřív. Něco se v ní zlomilo, a tohle všechno mohlo tedy například odstartovat její budoucí skutky. No ale kdo ví, možná už taková byla od malička. Jiný zdroj, ze kterého jsem čerpala, zase uvádí, že byla byl zlá, už jako malé dítě, byla prolhaná a prohnaná, škodolibá, ostatním dělala na schváli. Takže tedy těžko říct, zda byla opravdu tak prohnilá a nebo ji ovlivnila až ta příhoda s dítětem. Pojďme ale dál. Když jí bylo 22 let, tak po vzoru své sestry emigrovala do amerického Chicago. Též zkusit štěstí a žít svůj americký sen. Bel totiž sněla o tom, že bude žít v blahobytu a bohatství a už nikdy se nebude muset potýkat s těžkým životem, s těžkou prací a chudobou celkově. Zpočátku se živila různými pomocnými pracemi, a tedy také poctivou prací pěkně podle pravidel. Našla si i manžela, se kterým založila jak rodinu, tak i společný biznis. Brzy ale zklamaná Bel přišla na to, že poctivou prací rozhodně nezbohatne. Obchod s cukrovinkami, který společně s manželem Macem Sorensunem otevřela, tak nějak neprosperoval a dá se říct, že spíše krachoval. A tak se rozhodla, že si peníze opatří pojistným podvodem. Z jednoho pojistného podvodu se staly dva, potom tři. K tomu se potom přidali i vraždy a peníze se začaly jen sypat. Takže teď tady máme rodinku, která se snaží živobytí obstarat takovou cukrárničkou, která tedy už od samého počátku byla odsouzená k záhubě. A teď ještě další nadělení, co se nestalo. Jednoho dne Bel a Marcovi jejich cukrárna vyhořela. A aby toho nebylo málo, zhořel jim i jejich dům. Neštěstí, jako by se na ně ze všech stran jen sypalo. Na neštěstí měli nemovitosti pojištěné a tak jim byly vyplaceny tučné pojistky. Teď si pojďme říct něco více o rodině Bell. Společně s matcem měli čtyři děti, dvě z nich ale zemřeli na zánět tlustého střeva. Alespoň tak, se to raduje. Příznaky tady toho onemocnění jsou ale až nezvykle podobné těm, kterými budete tepět, pokud se bude jednat o otravu. Čili například průjem, silné nevolnosti nebo také vysoká horečka. Takže bych tedy tady úplně na náhodné onemocnění nesázela. A to tedy především proto že Bel za smrt svých dětí inkasovala nemalé peníze z uzavřených životních pojistek. Kde je ale pravda? To smyslím, že se nedozvíme, neboť žádná bližší šetření provedena tenkrát nebyla. Nikdy se nic nepotvrdilo a tedy ani nevyvrátilo. Tohle všechno je ale teprve jenom začátek. Na Bel se během dalších let řítila jedna katastrofa za druhou. 30. července 1900 zemřel její manžel. Údajně se mělo jednat o srdeční selhání, což by tedy tak nějak odpovídalo, tedy s přihlednutím k tomu, že se se srdcem léčil. Vzhledem k jeho anamnéze na pitvu nikdy nedošlo a také je jeho smrt přisuzována právě srdečnímu selhání. A i tady Bel inkasovala, tentokrát ale rovnou pojistky dvě. To je opravdu taková zvláštní náhoda. Její muž měl totiž uzavřenou jednu životní pojistku. No a tady tu si chtěl zrušit a založit si novou. K jeho umrtí došlo právě v den, který byl posledním dnem staré pojistky a prvním dnem té nové. A tak byl inkasovala částku, která se v té době rovnala dnešním 150 tisícům dolarů. Nikdo osudem zkoušenou ženu nepodezříval. To, že byla schopna čerpat obě dvě pojistky, Mm, to přisuzovali obyčejné náhodě. Bel si také na tragédii namastila kapsy, zbalila své dvě dcerky, Mirty a Lucy, a přesunula se do Indiany. Tady v Indianě už jako bohatá žena, tedy za získané peníze z pojistek, zakoupila obrovskou prasečí farmu v okresu La Port, kde se rozhodla usadit a začít znovu. Provdala se po druhé, tentokrát si vybrala ovdobělého muže, jménem Peter Genes, který se na farmu Kbel přesunul i se svými dcerami. Jednu dceru tu mladší měl vlastní a starší osvojenou Jenny Olsen. Pouhý týden po svatbě, když byl Pítr mimo domov, došlo k takové zvláštní nehodě. Jeho malá dcerka v té době, tedy pod dozorem Bell, zemřela. Údajně se zase opět jednalo o nehodu, o nějaké možné udušení, Smrt se ale zase opět nikdy nevyšetřovala. Jaká byla tedy skutečná příčina, to zase opět bohužel nevíme. Bel kamkoliv se pohla, tam někdo umíral. Za osm měsíců následovala další nehoda. Jejíž obětí byl tentokrát samotný Pítr. Podle Bel se jednalo o nešťastnou náhodu. Z vratké police na něj totiž spadl těžký mlínek na maso a rozbil mu lepku, byl na místě mrtvý. Bel zase opět u těchto dvou umrtí inkasovala, aniž by to tedy někdo považoval za zvláštní. Nikdo ji nikdy neobvinil, nikdo se v ničem nepitval. Koronerovu tedy samotnému se zdála tato nehoda opravdu bizarní, ale to bylo tak všechno, nehody se přece tu a tam stávají. A Bel tak mohla tedy bez postihů páchat zločiny dál. Nikdo nic netušil, až tedy na Jenny. Ta začala být vůči své matce neduvěřivá. Dle všeho i ze záhadných umrtí začala podezřívat. Dokonce se měla v době smrti Petra svěřit své spoužočce s tím, že za jeho smrtí stojí Bel. Uhodila ho prý do hlavy na maso. A nedlouho na to zmizela i Jenny. Není úplně jasné, zda se Bel přímo dozvěděla o tom, že ví Jenny víc, než by měla. Nebo se jí zkrátka chtěla jednoduše zbavit. Když pak někdo pátral po tom, kde Jenny je kam se poděla, Bel přišla s chytrou historkou o tom, jak Jenny poslala studovat do Kalifornie. No a nikdo už se zkrátka dál nevyptával. Touha po penězích jako ji úplně oslepila, a tak přišla ještě s rafinovanějším plánem, jaké pak dávky a pojistky. Čeho je moc, toho je příliš. Na dlouhé oplatačky zkrátka nebyl čas. Bel tak přišla s nápadem, jak si rychle přijít k penězům. A tedy bez vydavků samozřejmě. A to tak, že si podala inzeráty do novin. Bylo jich neskutečné množství a většinou v nich stručně stálo, že opuštěná vdova žijící na krásné rozlehlé farmě v Laport hledá muže, který je finančně zajištěný a touží po lásce a tedy stál by o to spojit své statky s těmi belinými. Tady k tomu inzerátu bylo napsané i to, že tedy neakceptuje pouhé odpovědi dopisem, musí dojít na osobní setkání přímo na farmě. A na tyto inzeráty reagovalo velké množství mužů. Skočili na sladké řeči Bel o společném životě a domácí stravě. S vidinou spojení svých majetků pak na farmu přijeli s kapsami plnými peněz, Nikdy už ale neodjeli. Belle je vždy přesvědčila, aby si sebou vždy vzali své celoživotní úspory a potenciální nápadníky už tak nikdy v životě neviděl, už z farmy nikdy neodešli. Dle výpovědi svědků se opravdu dveře tou dobou na farmě netrhly. Každý týden minimálně tedy jeden člověk, jeden nápadník se tam objevil, který tedy potom by se do země propadl. Zůstalo pak po něm vždy jenom pouze auto. Bel se rafinovaně zaměřovala především na muže bez rodiny, které tedy potom nikdo nehledal. Jenže jednou se jí to tak trochu vymstilo. V roce 1907 byl potkala muže jménem Andrew Helgillian, který tedy před návštěvou samotné farmy kontaktoval svého bratra Asle a své úmysly mu sdělil. Bell mu stejně tak jako ostatním mazala med kolem úst. Napsala mu vyloženě, má lásko Andrew, zůstaneme spolu na věky, přijeď připraven, tím zřejmě myslela, aby nezapomněl na své životní úspory. Andrew se tedy odebral na farmu započít společný život se svou vyvolenou. Když potom během nastávajících týdnů na bratrovi dopisy nereagoval, Rozhodl se Asle kontaktovat samotnou Bell. Tamu mu stroze odpověděla, že vůbec netuší, kde by jeho bratr mohl být, že jel možná navštívit svou rodinu do Chicaga. Asle tomu ale nevěřil, něco mu zkrátka říkalo, že žena neříká pravdu, něco mu na tom všem zkrátka nesedělo. Mezitím ale na farmě došlo k velkému zvratu. Na jaře 1908 se nebohá Bell obrátila na tamní policii s tím, že čelí výhruškám svého bývalého zaměstnance Reje Lampre, no a bojí se o svůj život. V minulosti Ebry s tímto mužem měla takový vztah, a teď podle všeho žárlí na nového partnera a chce se Bel zkrátka pomstit. Byla to ale pravda, anebo jenom šikovný tah od Bel, která ztrácela pevnou půdu pod nohama. Tenkrát ve městě navštívila také právníka, se kterým vyřídila závěť, tak moc se prý o svůj život bála. Poté ještě nakoupila nějaké potraviny a také, ku podivu, velké množství petroleje a odebrala se k domovu. Následujícího rána, čili 28. dubna 1908, už nestál kámen na kameni. Celá farma až do základu zhořela a všichni se začali obávat nejhoršího. Teď, tady v tento okamžik, všechno vypadalo, že se ubohá a opuštěná vdova stala obětí žárlivce, který se pomstil tak, že celou farmu i s obyvateli zapálil. A ano, skutečně, obavy šerifa se pak potvrdili. V ohořelých troskách domu se po pár hodinách našly dvě těla dětí a jedno ženské tělo. Ostatky byly po vzniklém požáru m, v opravdu žalostném stavu. Ženskému tělu chyběla hlava, k identifikaci tedy dojít nemohlo. Hlavu tu potom policie hledala ještě po dalších několik dní, ale tedy v konečném výsledku nebyla nikdy nalezena. Případ tak byl uzavřen jako vražda a žhářství a samozřejmě měli i svého podezřelého. Teď se ale vrátíme k bratrovi Andrea Helgiliena. Odhodlaný bratra, stůj, co stůj najít, se na farmu dostal 1. května. Jenže teď, když farma vyhořela, jako by se neměl čeho chytit. Jak začít po bratrovi pátrat, když všechny možné důkazy zhořely? O dva dny později už měl jasno, z města odjede, i tedy je přesto, že po bratrovi nenašel žádnou stopu. Ještě než odjel, ale promluvil s jedním z místních farmářů. Jestli náhodou neví o tom, jestli se na pozemku Bel někdy během jara nekopalo. Divný pocit ho totiž ne a neopustit. Tady tento farmář občas Bel pomáhal na pozemku zakopat odpad a tak se rozhodl, že k těm místům Asle zavede. Tady spolu oba muži začali kopat a pomalu odkrývat masivní pohřebiště. Jako první narazili na pytel, ve kterém byly uloženy lidské ostatky, rozporcované bez hlavy. Pokračovali dál a na dalších místech pozemků, kde tedy byla půda nerovnoměrná, potom také v ohradě pro prasata na různých místech, našli další pytle s dalšími lidskými ostatky. Celkem jich ten den odkryli šest, a to tedy včetně ostatků Andrew'a a také mladé Jenny, která podle Bell odcestovala do Kalifornie. Během dalších dní se pomalu odkrývalo více a více těl. V půlce května tak došlo na víc než 28 těl a tady bohužel čísla nekončí. Bell dle všeho muže ve svém příbytku otrávila nebo uhodila těžkým předmětem do hlavy. Poté tedy jako statná a silná žena těla bez problému rozčtvrtila Části pak uložila do pytlů a zakopala je na vlastním pozemku. Část mi těl mohla nakrmit i svá prasata a to tedy je vzhledem k tomu, že se nikdy všechny části nenašly a ne všechny těla se podařilo identifikovat. Vraždy na farmě se spojily také s Rejem, který byl tedy podezřen ze žhářství a také z vraždy Bel. Mohl být totiž možným komplicem. Nikdy se na něho však nic nenašlo, nebyly důkazy, že by se jakkoliv podílel na smrti mužů, anebo tedy na smrti Bell a jejich potomků. Ve výsledku byl odsouzen pouze a jenom za žhářství. Ve vězení těsně před svou smrtí přiznal, že Bel pomáhal zavražděné muže pohřbít. Ostatní práci, jako tedy samotné vraždy a čtvrcení těl, to si Bel podle něj dělala sama. Otázkou ale zůstává, patřilo tělo, které se v prostorách našlo Bel, nebo to byl další z jejich podvodů. Tělo, které se našlo, bylo totiž nezvykle malé na to, aby mohlo patřit právě jí. A zase žádný důkaz se nenašel, identifikace proběhnout nemohla, byla to tedy pouhá domněnka. Případ byl nakonec uzavřen a to tedy i bez toho, že by kdy bylo potvrzeno, že tělo, které se našlo v útrobách vyhořelé farmy, patřilo Bell. Mohla tedy předstírat vlastní smrt, a začít zcela nový život úplně jinde. Konec konců vynalezavá a na to byla dost. V roce 1931, čili o nějakých 23 let později, byla v Los Angeles zatčena starší žena jménem Esther Carlson, která se nápadně podobala Bell. Otrávila totiž norského muže a pokusila se ukrást jeho peníze. Tato žena však při čekání na soud ve své cele zemřela a tak se bohužel pravdu nikdy nedozvíme. Bel nikoho nepotřebovala, práci zastala sama, muži byli zbyteční a tedy především nahraditelní. Jediné, co se jí hodilo, byla právě jejich hotovost, majetek a nebo tedy pojistka a to především v případě manželů. Jejich záhadná úmrtí se nikdy nevyšetřovaly. Vše se bohužel připsalo tragické nehodě v druhém manželství, a slabému srdci v manželství prvním. Ale tedy rodina prvního muže své podezření tenkrát měla. Dokonce žádali o provedení toxikologie. K tomu ale nikdy nedošlo, zkrátka nebyl důvod a tohle podezření nebylo dle všeho podložené. Kdyby se ale tenkrát Berlin podíl na smrti prvního muže prokázal, bylo by dalších 14 až 40 životů zachráněno. Ostatní oběti muži, kteří na farmu odcestovali, žít svůj život snů, našli jenom bolest a smrt. Bestiální sériová vražitkyně je nelítostně naporcovala, jako kdyby se jednalo snad o nějaká zvířata. Nebala se zkrátka nikoho a ničeho. Tady dnešní případ ukončím, ještě z toho mám sama husí kůži. Děkuju vám všem moc za pozornost, opatrujte se a ahoj příště.